Klaudie je z Milána. Zastupuje sekretářku na mateřské dovolené. Marek je Polák. Pracuje 3 týdny na IT projektu. Andrew z Británie začal po delší době bez práce před několika měsíci pracovat na stavbě. Tito 3 Evropané mají jedno společné. Jsou zaměstnanci pracovních agentur. V dnešní době této flexibilní formy zaměstnání využívají miliony Evropanů. Klaudie, Marek a Andrew mají rovněž stejnou starost. Může po nich být požadováno, aby pracovali za méně výhodných podmínek, než kdyby byli na stejnou práci najati přímo firmami? Odpověď je ne. Evropské právo chránící zaměstnance agentur práce jim zajišťuje rovné zacházení. Dává jim stejná práva a zajišťuje jim stejné pracovní podmínky jako jejich protějškům najatým přímo firmami. Ať se jedná o odměňování, délku pracovní doby, přestávky, doby odpočinku, dovolenou nebo i opatření proti diskriminaci. Zaměstnanci agentur práce mají stejné potřeby jako kterýkoliv jiný personál. Měli by proto mít přístup k veškerým společným zařízením, například k jídelně, zařízením pro péči o děti a dopravním službám, stejně jako jejich kolegové. Rovněž se musí zlepšit jejich možnosti týkající se školení. Dočasným zaměstnancům agentur práce by měla být dána možnost najít si stálé zaměstnání, proto musí být informováni o veškerých volných pracovních místech ve firmě či organizaci, ve které pracují. V některých zemích vyjednávají pracovní podmínky zaměstnanců agentur práce, zástupci zaměstnavatelů a pracovníků, ve všech případech však musí být zajištěna jejich celková ochrana. Každá země Evropské unie má samozřejmě své vlastní právní předpisy. Právo Evropské unie ustanovuje stejná obecná práva, která musí být dodržována. Lepší ochrana pro zaměstnance agentur práce, větší flexibilita pro firmy.